jsem strašně ráda, že jsem ukázala lidem, že je influencerka, která trénuje ani necelé 2 roky, tak prostě má srdce bojovníka a dá do toho úplně všechno. Czyli bliżej ci do sportu, czy do freak fightów? Do sportu. You're not A sure. vím, že chci expandovat na ten český trh, takže se to musí jako postupně asi nějak rozjet, možná pozici, ale já jsem prostě pracovala, byla jsem aktivnější podle mě na té zemi. Jak możesz porównać czeskie freak fighty do polskich? Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony KSW 99, obok mnie Hanka Gelnarowa. Dzień dobry. Ahoj, ahoj, ahoj. Mówimy po polsku, po czesku, po angielsku. Já po česku a ty po polsku. Myślisz, że będziemy się rozumieć? Ano. Serio? Jesteśmy już po twojej debiutanckiej walce na KSW 99 z Dominiką Steczkowską. Twoje takie odczucia i wrażenia na gorąco? Bo działo się dużo, walka bardzo bliska. Jak ty to odbierasz tak na gorąco? Na gorąco? Tak, just after the fight. Hele, tak moje pocity jsou úplně superové. Já jsem zhlédla od Dominiky nějaké zápasy, věděla jsem, nebo myslela jsem si, že bude více grapplit, takže byla jsem na to připravená. Shodila mě na zem, ale věděla jsem, že musím pracovat, tak nějaké lokty nebo něco, ale jsem strašně ráda, že jsem ukázala lidem, že je influencerka, která trénuje ani necelé 2 roky, tak prostě má srdce bojownika a dá do toho úplně všechno. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, bo ja zrozumiałem doskonale o co ci chodziło. Twoja rywalka Dominika tutaj na wywiadzie dla innego portalu słyszałem, że była bardzo niezadowolona z werdyktu. Jej zdaniem ona wygrała i mimo, że to była bardzo taka tight walka, to ona twierdzi, że to ona jest zwycięzcą i to takie a little robbery. Hele, je pravda, že ona mě hodila na zem, ale co jsme se tak bavili s ostatníma, je jedna věc hodit na zem a pracovat. Takže ona držela možná pozici, ale já jsem prostě pracovala, byla jsem aktivnější podle mě na té zemi, takže čekala jsem, kdo to vyhraje, ale myslím si, že zaslouženě. Zasłużenie, tak jest. Hanka, powiedz, w momencie, gdy był werdykt, czułaś, że to ty wygrałaś? Ještě jednou? Gdy czekałaś na werdykt, czułaś, że to ty jesteś zwycięzcą? Čekala jsem, byla jsem v napětí úplně, ale když jsem se podívala do mého rohu, kde byli moji trenéři, tak říkali, že jo, že to je moje, prostě, že jsem vyhrála, takže jsem doufala, já jsem prostě aj se modlila k mojí babičce a ke všem prostě, ať to je moje, protože jsem fakt makala a věřila jsem, že jsem vyhrála. Powiedz, bo twoje przyjście do KSW wywołało dużo takich kontrowersji, że influencerka, że freakfighterka, wiesz, freakfighting jest bardzo popularny w Polsce i teraz wygrywasz pierwszą, także. dokładnie, wygrywasz pierwszą zawodową walkę, udowadniasz coś? Ještě jednou? Did you prove something that you won today? Today? Yes. No. Hele, tak zápasy jako takhle celkově. Tady z toho zápasu jsem strašně nadšená, prostě udělala jsem to, co jsem chtěla udělat. Do budoucna v KSW chci mít zápas, když bude mít zájem i KSW. Ale chci zápasit i v Clash of the Stars v Česku, takže já to budu střídat, freak fighty a tady zápasy v KSW. Chcesz łączyć jedno i drugie, tak? Ano, mám takhle, jsme domluveni takhle, že můžu aj Clash v Česku, aj KSW v Polsku. Czy masz już pomysł na kolejne walki w Clash w Czechach? Wiesz, kiedy to się wydarzy? Czy teraz jesteś myślami bliżej KSW? Blíže je Clash. KSW nevím, jestli budu mít nějakou soupeřku, nějakou protivníčku, takže teďka asi prvně Clash a KSW uvidíme, no. Ale chci určitě. Mě to strašně baví, takže chci zápas. Chcesz zapasy. Masz dużą popularność w Czechach, jesteś bardzo rozpoznawalna. Myślisz, że to pomoże ci też tutaj, żeby zbudować swoje nazwisko w Polsce? Hele, myslím si, že může to být plus, určitě v Polsku mě neznají takhle, v Polsku žádná influencerka nejsem, ale může to možná KSW pomoct jakoby expandovat do České republiky, takže uvidíme, myslím si, že to je takové jako plus, ale nechci tady prostě být jako influencerka, tady chci být jako sportovec a práce. Czyli bliżej jako ci do sportu, czy do freak fightów? Do sportu.
You're not A sure. do sportu, ale mám rada i freak fighty. Co powiedziałeś? Rozmawiałeś ze swoją rywalką po walce? Ne. Nie. A co byś jej powiedziała teraz, gdy wiesz o tym, że ona jest niezadowolona też z werdyktu? Tak určitě bych jí řekla, že moc děkuju, že ten zápas přijala, protože to bylo krátká chvíle, vlastně to bylo, nevím, 3-4 týdny, co jsme to domluvili a že jí fakt moc děkuju, protože tohle je pro mě úplně nová zkušenost a to, jak to dopadlo, prostě myslím si, že jsem vyhrala zaslouženě a tak to prostě je, no. Freak fighty bardzo są popularne w Polsce, z Fame MMA, dużo innych organizacji, ale w Czechach też staje się to coraz bardziej popularne. Jak możesz porównać czeskie freak fighty do polskich? Ale tak já ty polské freak fighty moc jako nekoukám, Fame a takhle nevím, ani moc kdo tam zápasí. Já freak fighty sleduji jenom v Česku a tady vůbec nevím. Ostatnie na koniec jeszcze, bo tak, masz mocny Instagram, ponad 200 tysięcy, to jest dobra liczba. Myślisz, że polski Fame, polskie organizacje freak fightowe mogą zobaczyć, że jesteś bardzo popularna w social media i dać ci propozycję? Byłabyś za? Asi spíš ne. Moje srdce patří Clashi Freak Fight i v Česku a KSV je jako sportovní, takže asi nevím, ale jako nemám to v plánu určitě. Já žiju teď a tady a uvidíme, co bude do budoucna, ale teďka to v plánu nemám. KSW coraz mocniej wchodzi do Czech. Dużo zawodników z Czech walczy dla KSW, organizowane są gale w Czechach. Jak wy w Czechach odbieracie KSW? Bo wiemy, że jest Oktagon, który jest bardzo popularny w Czechach, ale jak wy, twoi rodacy, patrzycie na KSW? Hele, myslím si, že v Česku prostě ještě to KSV není tak jako rozjeté. Vím, že chcou expandovat na ten český trh, takže se to musí jako postupně asi nějak rozjet, ale myslím si, že když to KSV udělá dobře a marketing udělají dobře, takže se to může chytnout. Ano, tam je jakoby známý Oktagon a takhle, takže já KSV držím palce, ať dokážou do toho Česka prorazit, ale zatím to není pro ty Čechy úplně jakoby, že by to nějak extrémně znali. Jakoby znají to lidi, co sledují MMA a takhle, ale pro ostatní jako asi ne, no, nevím. Jak się czujesz w KSW? Jak cię tutaj przywitano? Pierwsze spotkanie, pierwsza gala? Hele, super, já jsem fakt spokojená, komunikace ve všem úplně super, starají se o nás krásně, bylo všechno postaráno jak mělo, takže já jsem spokojená. Kiedy powrót do klatki? Prosím? Kiedy powrót do klatki? When another fight, next fight? Nevím vůbec, nevím, chci určitě, ale kdy to uvidíme, musím trénovat hodně, ale do budoucna určitě chci. Sportowy idol? Ktoś, kogo lubisz, chcesz się wzorować? Já mám strašně ráda ze Slovenska Verču Smolkovou, ta se mi líbí strašně, jak fajtí, a z Česka asi Lucka Pudilová. Może ktoś z KSW? Masz jakieś takie nazwisko, które lubisz? Moje nazwisko? Nie. Czy jest jakieś nazwisko w KSW, które ty lubisz, które jest jakimś idolem? Jo, jako asi z KSV, tak jakoby z KSV mám ráda určitě našeho českého fightera Vojtu Garbu, protože on s náma trénuje v gymu. Okay. A asi Tobiáš Žle, to jsme jakoby známí, takže se takhle se navzájem podporujeme. A Viktor Červinský. Asi z tady ty karty, třeba tady tyhle, no. Nowy nabytek Federacji KSW, Hanka Gelwarowa, która będzie łączyć sport z freak fightami, czeski clash z polskim KSW. Dziękuję bardzo, miło poznać. Díky moc, díky.